Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, kde vám ukážu něco o programu CCleaner. Tenhle program je vlastně o tom, že vám vyčistí počítač a tím pádem vám zvýší výkon nebo něco toho počítače. Takže já ho rozkliknu. Tady vidíme první čistič a tady nám to nabízí, co to nám vyčistí. Internet Explorer, dočasné internetové soubory, historie cookies, poslední naštěněné adresy a bla bla bla, tady Windows Explorer, systém a pokročila. No, takže zde můžeme zaškrtnout, co chceme a co nechceme. Dáme spustit cleaner, ale musíme mít vyplý prohlížeče, aby nám to vyčistilo. Takže já dám spustit cleaner. Chvilku to bude trvat. A až se to vyčistí, tak nám vlastně ukáže, co nám to všechno vyčistilo. Tak, tady vidíme, tady se nám zobrazilo, co to všechno vyčistilo. Internet Explorer, dočasné internetové soubory, jo, historie cookies, Windows Explorer, posledně používané dokumenty, Google Chrome, systém, multimedia, bla bla bla. Tak, to už nám vyčistilo. Tady vidíte, kolik vám to vymazalo, 807 MB místa. Pěkný. Pak tady jako druhý máme registry. Už tady máme pak čištění registru. A tu taky jo, si zaškrtneme, co chcem, co nechcem. Takže tady ten vlastně ty registry ty jdou vlastně o špatně nainstalované třeba programy z PC, a nebo taky to obstarává i nadbytečné dynamicky linkované knihovny nebo chyby, které vás obtěžují při zapnutí, jo? Třeba. Takže já dám hledej problémy. Vždycky nám to nějaký ty problémy nemusí najít, jo, a někdy jo. Tak, našel mi tam jeden problém, nějaký chybějící můj odkaz a já dám tady dole vpravo upravit vybrané problémy. Nechci zálohu registru, upravit problém, upraveno. Pak jako další tady máme nějaký nástroje a tady máme odinstalovat. Tady máme různé programy, které máme nainstalované v počítači a jestli nějaký chceme odinstalovat. Já zrovna teď žádný odinstalovat nechci. Jo, nepotřebuju. A nějaký si tam můžete odinstalovat, jestli chcete. Tak, tady máme start. Tady k tomu se nějak nehrabu, takže to nějak tady tomu nerozumím. Vyhledávač souborů, to samý. Obnova systému, taky se tady tomu nějak nehrabu. Tak tady máme čistič disků. Tady to je vlastně jo, jde o to, že vám to vyčistí celý disk C nebo disk D, když dáte vyčistit, jak to bude trvat, tak hodinku a půl, podle toho, jaký máte počítač. Jo, já tady to nedělám. Ty průchody tomu nerozumím. Pak možnosti, když dáte, tady si můžete vybrat, jaký jste národnosti, jo, třeba nějaký Ešpaněl, ale já nechci, já jsem Čech, takže dám tady český. Pustit CCleaner při zapnutí počítače nechci, přidat možnost pustit CCleaner do menu koše nechci, taky nechci, tady to nevím, čemu to mám, ale mám to. Aha, jsem si teď přál, že jazyk, tak to ne. Dobrý.
jdu dolů. Ty vole. Tak. Pak. Tady máme bezpečné vymazání, normální vymazání souborů i fleší. My chceme samozřejmě to rychlejší než to pomalejší. Jdu pak vyčistit volné místo disku. Tak nevím, nepotřebuji to. Cookies. Ničemu. Něco přidat, nevím. Vynechat. Pokročilé. No já jsem vám chtěl hlavně tady ukázat potom, jak si vyčistíte počítač od tu zálohu registru, jak si opravíte nějaký chyby, co máte v počítači, třeba tady, když dáme ještě ty možnosti a nastavení na info, tak tady mi ukazuje, že si chci vylepšit nějakou verzi, já to nechci, já jsem zvyklý na tady tu verzi. Takže to by bylo všechno, co bych vám tady o tom chtěl říct. Budu rád za každý like, odběr a nebo taky komentář. A v příštím videu bych natočil, jak nainstalovat nějakou hru, například GTA San Andreas, a jak do toho vložit češtinu a i crack. Takže se těšte a čau čau.